Hey guys, this poem is dedicated to everyone who lives in between the world of rural simplicity and the world of very confusing complexity. And just a disclaimer, any resemblance to like people or events is purely coincidental. I mean, my mom is a teacher, but yeah, and I know all of these guys, but you know what I mean. Hrouda. Přistoupím k tomu, co je dlouhé věky v módě, že každý správný básník jednou napíše kus o své rodné hrodě, o prostém, čistém člověku, který sotva opustil jednání ze středověku a není ještě zkažen městskými pastmi. Drží se chleba ze solí, zahrádky, pastvy. Však těžko já mohu takto konat, když v mém kraji i farář budí se každou sobotu z alkoholového koma a do škodlivosti potravy snad horší tělu kat, že každý tradiční oběd chutná jak infarkt. Vepřovka z rýžů na pivě a k tomu pivo, pivo, pivo. A to je ta prostota, ten čistý život. Dívenka s copy a zajíčkem na tričku, milounce se zardí, zamrká dlouhýma řasama, pak kopne borovičku a pokrojí kus saláma. Za kloboukem sláma a iPhone v ruce, Ježíšek se sobama a v hospodě revoluce, Ludvík XIV, král slunce, Václav Havel, prezident Sluníčko. Susedky vždycky vynášají koš zrovna, když k vám někdo přijede. Jenom je mrzí, že už ty informace nemůžou sdílet z STB. Ty, Božko. Mladý Hrabal byl dneska v jednotě. No trn v oku, šváb v kompotě, zas vygajdaný oškubaný svetr jak nějaký obejda. Držela jsem se co nejdál. Pronesla teta u kostela a otřela si sopel do zástěry. Ale abych z tetky Tománkové a její krů nedělal nějaké špinavé příšery, by se tyto tety mohly krásou skvět, nemají jednu, sic mají zástěry dvě. Jednu k prasatom a druhou do kostela. Jednu na pondělí až sobotu a druhou, když je neděla, pač pořádek musí být. A všem sousedům jenom dobré, jenom nedej Bože Kristova jenom ne blahobyt. Pač to mě fakt jako zajímalo. Kde vezme učitelka na 2 dovolené? Jasná lumpárna, a to mám potvrzené, že tomu jejich mladému rostou na zahradě jakési křáky zelené. Tož jestli ten tam nepěstuje marihuanu, tož ať se k teroristům do Afriky propadnu. Pač já jsem je dobře viděla, jak si nesli 2 huse z obchoda. Celá hospoda ti to potvrdí, normálně sedíme na zahrádce a učitelka už tam vláčá 2 husiska jak prasnice, rozumíš, 12:30, ta už si jede z práce, no. Tož učitelka na základce. No nic, dopila jsem, zaplatila a šla jsem to říct Mařce, pač ta na ňu má pivku. A naša Anička věří nejvíc z celého kostela. Dokonce ve slově OMFG píše velké G. Thanks a lot.